i to je částečně trošku důvod, že bychom byli raději, kdybychom našli nějaký dům, který nám vyhovuje. Dnes už s lepším hlasem, doufám, že to jde slyšet, ale jsme sami zase za námkem. Ale to víte určitě od minulého videa, co jste viděli, že Paul už teda letěl zpátky do Irska, letěl v neděli. Se jdu převléct, piju tady kávu svoji raní. Teď máme 6:30, no a povezu ho do školky, dneska to vypadá krásně, no a jinak pračka opět zlobí. Nebo to není pračka, to je jako, jak je ten kotel a jsou tam ty roury, jo. Tak to tam zase kape, pračka se napouští vodou, ale kape voda i právě z té jedné roury odvodové. Tak už jsem paní majitelce včera natáčela video a říkala, že bude kontaktovat toho člověka, který dělal ten nový kotel, protože jo, je to odfušované, je to jako odfušované, tak zase. Zase Paul odjel a můžu řešit. Chtěli si pastu a dáš si na sebe ještě ty svoje větičky zase, jo? Kdybyste náhodou šli ven, aby ti bylo teplo. Tak, dobré? Těšíš se do školky? Připraven? Celá zima, kdo ví, jestli večer nemrzlo. Vypadá to, že možná aj trochu, jo? No a ten, co narazil do Titaniku, nevím teda, jak vypadal. Asi tak, jak ho postavil. No však to říkám, asi takový, jak ho postavil sty, že? Jsme u Lidlu a já jdu koupit maso na polívku, ale ještě, no doufám, že jsem si vzala telefon. Jo, vzala, protože to je přesně moje, jo, že já si většině zapomínám ráno telefon doma a sbírám body, že? Velmi důležité. Má zásilka je na cestě, já jsem si včera totiž objednala adventní kalendář a říkala jsem si, zasloužím si ho, prostě objednám si ho, až přijde, tak vám ukážu a už je tady právě napsané, že je na cestě. Tak si myslím, že by mohl i možná dneska přijít. Co to tady máme? Co to je ideální sočina? Srbská kostka. Proč se jmenuje Srbská? No, Srbská kostka, že bychom zkusili. Vyjde mě na kolik? Na 8,90. Tak dáme aktivovat. Zkusíme, co mají rádi Srbové. A já jim tady zaškrtnu, že chci pouze elektronickou účtenku. Já nepotřebuju účtenku normální. Dneska je nádherně. Úplně modrá obloha. Fakt, úplně modrá obloha. Bez jediného mráčku. Pamatujte, že v plánu je koupit pouze maso na polévku a zeleninu na polévku, jo? Nic jiného v plánu kupovat nemám. Uvidíme, s čím přitáhnu. Tašku vlastně si nemusím brát, beru vozík. Tady ty marcipánové kmeny miluju. To vždycky mají na Vánoce, no si vezmu dva. Dokonce marcipánové ovoce. Tady je celá lokomotiva.
349, ale to vypadá super. Pojedeme domů, ukážu samozřejmě nákup, ale musím říct, že tentokrát v Lidlu měli fakt zajímavé věci, jako hezké věci, myslím tím na jídlo, ale i dekorace a tak. Ty jsem žádné nebrala, bohužel srbská kostka nebyla, takže nevyzkoušíme. No ale měli tam diáře, měla jsem jeden v košíku a furt jsem uvažovala, jestli ho vezmu. Protože byl fakt moc hezký, jediný mínus, co měl, tak, že měl vlastně ten týden napsaný na jedné stránce, bylo tam asi tak, já nevím, 5 řádků ke každému dní, ale byl krásně jako ilustrovaný v češtině, nebylo to anglicky, nebylo to, já nevím, jakým jazykem, ale v češtině. Byly tam, jo, zajímavosti a měli, myslím, 4 druhy těch diářů. Jeden se jmenoval Kočka diář a byly tam různě takové jako vtipné, vždycky malinké odstavečky připsané. Každý ten den měl kočku ilustrovanou. No fakt hezké. A vzadu měli nálepky. A stál 112 korun, takže úplně levné na diář. Jenomže já jsem si koupila diář minulý týden v Pepku za 100. A teda úplně obyčejný, ukážu vám ho doma, má den na jednu stránku, což já potřebuju, jo, pro mě je to lepší. A ten z toho Lidlu byl tak strašně hezký, že přidala jsem si ho do toho vozíku, ale pak jsem ho šla vrátit. Těsně předtím, než jako jsem šla k pokladně, tak jsem ho šla vrátit a říkala jsem si, ne, nepotřebuju ho, mám prostě doma diář z Pepka. Příští rok teda budu očekávat, jestli tady budou mít zase ty diáře, protože je fakt super, tak strašně hezky udělaný diář. No, nevadí, pokochala jsem si, jo, všechny jsem si je tam probrala, bohužel dneska bylo v Lidlu strašně moc lidí, takže jsem tam nechtěla strašit s foťákem. Hnedka půjdu teda vařit polívku, je tam v akci krutí na polívku a jo, tam docela dost, myslím, já nevím, 109 korun nebo kolik jsem to platila za to krutí. No, tak jsem nakonec vzala to krutí. Půjdu vybalit ten nákup, ale ještě dokud na to myslím, tak vám chci ukázat. Tady to je ten diář z Pepka za 100, co je napsané 100 korun. A je úplně klasický, nemám mikrofon zase, je úplně klasický vlastně den na stránku, jo, což mě vyhovuje, protože já jak si všechno zapisuju, co mám udělat, co mám v plánu udělat. No nejsou tady žádné nálepky, nejsou tady, jo, není to tak fakt hezky udělané, jako byl tam ten. Tak příští rok. Půjdeme na ten nákup, já jsem si zapomněla stojánek v autě od foťáku. Takže to asi budu muset tady vyskládat, protože vy byste mi nedrželi tady na stole. Petržel, celer řapíkatý, měli tam ponožky Ninjago, no Adámek, ten bude mít radost, takže tyhle ponožky. Měli tam teď právě i tady to bezešve funkční spodní prádlo, tak jsem vzala Adámkovi, je to velikost 134 až 140, menší tam neměli, ale já si myslím, že v pohodě, dívala jsem se na to, vypadá to, že mu to bude. Jako ne, že mu to bude, bude mu to tak jak tak, ale že mu to nebude velké. Jedny mandarinky, jednu pasatu, 4 kajzerky, jednu zakysenou smetanu, jedny fazole, nakládané zelí, rýži na risotto, 2 jablkové džusy, kuřecí srdce, já je dávám běžně do vývaru, do polívek a Adam je má hrozně rád, když je nakrájím, tak on vždycky říká párečky, jako on ví, že to jsou srdíčka, ale vždycky párečky. Mlíko, jabka, mix masa hovězí vepřové, jednou aljašská treska, kuřecí horní stehna, no a právě tady ty krutí díly na polévku. Mrkev, tady mám bujony, protože ano, já dávám bujon sem tam, ne vždycky, ale někdy prostě do toho jídla dávám bujon do polívky, když se mi zdá, že není ten vývar úplně silný. Takže 3x, jak vidíte, 2 tady ty marcipánové kmeny, které já miluju, když přijde tady tak předvánoční čas. I v Irsku v Lidlu jsem si to vždycky kupovala. Zázvor, aby jsem přidávala do čaje. 1569 korun tady ten nákup stál. A mám ještě právě nějakou práci dodělávky na počítači, co se týká receptu, který byste v tento moment už viděli a jednalo se o muffiny, které já jsem pekla včera. Jsou moc dobré. Tady jsou, tak pokud jste neviděli recept, tak jsou to skořicové takové muffiny nebo
muffiny nebo skořicový šneci ve tvaru muffinů, tak nějak bych to řekla. Tady mám základ na polívku a poslechla jsem vás, vy jste mě kdysi někteří psali, že mám nechávat cibuli jako ve slupce a že pak ten vývar má hezčí barvu a fakticky, že má. Takže od té doby nechávám, jste mě pomohli k lepšímu takovému vývaru. No, teďka tady dám to maso, takový krásný krček. No, a pak je tady ještě plno masa, takže tenhle vývar podle mě bude mít grády. 942 gramů masa tam dávám. No, a na velikost toho hrnce, potřebujeme to za dámkem, jsme nachcípaní, tak je třeba. Už se nám vaří. Já si jdu udělat kafe. Teď jsem si všimla, když jsem se dívala do zrcadla, jak mám strašně šedivé tady už vlasy. Tak říkám, no tak to jsem si krásně udělala účes, že prostě šedá stříbrná liška. No ale mám teda dost barev, protože včera jsme byli k večeru v Kauflandu jenom koupit nějaké drobnosti. Měli tam teď v akci, nebo asi pořád ještě mají v akci, Garnier oliu barvu za 74 korun, nebo 76, nevím, prostě strašně málo. Tak jsem si koupila ne 3, ale 4, takže možná dneska večer nabarvím hlavu. Když jsem kupovala babičce v Irsku barvu oliu, nebyla to teda tady ta malá, byla to ta větší, to je jedno ale jo, není v tom zase takový rozdíl, tak prostě kdybych koupila dvě tady ty malé, tak to mám jako jednu tu velkou, zaplatila bych za to teď, normálně to stojí kolem 90 korun ta barva, dobře, když to přeženu, řekněme 200 za ty dvě balení. Já když jsem ji tam kupovala, tak jsem platila 20, snad 21 euro za jednu tu barvu. No strašné, úplně jsem nechápala, myslela jsem si tenkrát, že špatně vidím. Tak si myslím, že příště, až pojedu do Irska, tak nakoupím pár těch barev. Ona měla vlastně odstín, se mi kupovala světle hnědá, myslím. A normálně si to tam nechám pro ní, když tam vždycky přijedu a budu jí barvit vlasy, protože to vyjde teda o strašně moc levněji koupit tady než tam. Jsem fakticky jak šedá liška, no dneska to budu muset nabarvit. Odpovídám na komentáře, už po třetí to říkám. A objevil se tady vlastně dvakrát v podstatě stejný komentář a to je, že kdyby jsme teď našli dům svých snů, ale manžel ještě musí zůstat v Irsku, že jo, kvůli práci, co bychom dělali? Jestli, jako jak by se to řešilo? No, tak kdyby se teď našlo něco, co fakticky, na co bych se já třeba šla podívat a řekla bych, jo, tohle je ono, tak bych to dala vidět manželovi, manžel by tady přiletěl i třeba na ten jeden nebo na ty dva dny, v tom my ani jeden, jako tohle není překážka pro nás. A pokud bychom se dohodli na tom, že jo, to je ono, tak by se začal řešit proces koupě, nebo jo, jak zálohování a tak. Ono totiž tady to, co se týká domů, zhánění, já nevím, třeba toho právníka, nebo řešení všechno na úřadech, zjišťování si na katastru, tyhle věci, to všechno budu stejně řešit já, i když tady pol bude, i když tady nebude. Jo, takže v tom v podstatě nevidím já žádný rozdíl, protože ono to všechno bude na mě. No a i to je částečně trošku důvod, že bychom byli raději, kdybychom našli nějaký dům, který nám vyhovuje a v dobrém stavu, než začít stavět od prostě od základu, protože to všechno bude na mě. A já jako nejsem si tak úplně jistá, jestli na to mám, abych řešila s dělníkama, co kde se má udělat a řešila všechny tady ty věci. Já jsem ženská, technický typ nejsem vůbec, to víte. Tohle je druh prostě, nebo tohle je oblast, které vůbec nerozumím ani trochu a které ani v té angličtině prostě bych si nebyla jistá, jak to mám přeložit a úplně si nejsem jistá, jestli se mi do toho chce. Ano, dalo by se říct, máte rodinu a tak, ale víte co, tady to jsou věci, člověk si to chce řešit sám, já prostě nechci, nebo chci co nejméně do tady toho zahrnovat rodiče a rodinu, chceme si to řešit sami a jo, takže je tady prostě ta jazyková překážka, to je jeden z těch důvodů taky. Samozřejmě, kdybychom našli pozemek, jak párkrát jste mi tady psali zase, že prostě nejlepší, když si postavíte. No, no není zase takový problém postavit, když pominu všechny ty tady ty naše bariéry, co máme, že to všechno budu řešit teda já, tak ono spíš jde o to,
kde najít prostě to místo, kde opravdu, které vám bude vyhovovat. Pozemky na prodej jsou, co se tak dívám, ale ani jeden z nich, na který jsem se dívala, prostě není takový, jaký bychom my chtěli, není v místech, kde bychom chtěli. Všechno nebo velký počet těchto pozemků je, jo, že máte barák na baráku a jak už jsem říkala, my prostě hledáme soukromí a pokud to znamená, že nějaký bude starší domek, který ano, bude se muset opravovat, tak ale budeme tam mít to naše soukromí, tak jako není o čem. Nemáme jako určeno, že budeme kupovat starší barák, my klidně půjdeme do novostavby, my klidně půjdeme do zrekonstruovaného baráku, ale prostě tam musí, to prostě to místo musí splňovat ty naše požadavky, co se týká toho soukromí a prostě musí to být na takovém místě, které my chceme. Musí to mít tu duši. Taky mi přišla zpráva, prostě vůbec nehledejte v Česku barák, rozhodně hledejte v Irsku nebo v Německu. Nemůžete nikomu doporučovat, kde má žít. Každý přece to cítí jinak, každý cítí ten svůj domov jinde. My jsme žili, já jsem žila v Irsku 13 let a víme, že Irsko pro nás není místo pro život. A Německo taky není místo pro nás pro život, jo. My víme, že chceme být tady v tom Česku. Máme dost zkušeností na to, aby jsme posoudili, kde je nám nejlépe. A každá země, jak jsem to řekla, tisíckrát má svoje plusy, má svoje mínusy. No a potom už je na každém, co vlastně, které ty plusy a které ty mínusy jsou pro každého člověka, pro ten život důležité. No, tak to jsem zase tady vykecala se ohledně toho baráku. Každopádně já asi tohle video ukončím. Mějte se krásně, já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Jdu odpovídat na další komentáře, budu se na vás těšit do dalšího videa. Pokud jste ještě neskoušeli, já už jsem si jeden tady teda rozřízla. Určitě vyzkoušejte tady ty skořicové mafiny, skořicovo-oříškové bych měla říct, protože jsou fakticky výborné. Zde mi ještě zbyly, já povezu teď, jak půjdu vyzvednout Adámka, tak ji asi 4 vezmu, jeden bude mít Adámek, jeden si teď ještě sním, protože kdybych všechny ty mafiny a všechno to, co peču, měla jíst, no tak budu jak Almara za chvilku. Takže mějte se hezky, uvidíme se příště a ahoj.